Bora! Nicméně nám už se míří další domácí posádka a další Škoda 130 LR. Tentokrát posádky Jiří Schubert a Petra Reitmajerová. Tak ještě 6 vteřin nám zbývá do startu téhleté posádky, za kterou tady přivítáme taky vůz, který je takovou trošičku raritou. Nejenom tím, že pokud se nepletu, tak je to jedno v našem startovním pole letošním, a zároveň je to i posádka, která... Mm-hmm.
stejné RZ-ně kvůli poruše chladiče odstoupil i Martin Kučera s Evou Žaludkovou a havárie potom na páté RZ-ně vyřadila ze hry i Pavla Majera s Oldřichem Gottfriedem a s tím krásným Fordem Escort RS. Ale my se teď budeme věnovat těm, kdo měli větší kliku na trati 40. Bačejova. Startovní číslo 217 a je to 10. příčka absolutně pro domácí posádku. Jiří Schubert a Petra Reitmajerová, ale nejenom 10. příčka absolutně, ale také 2. příčka ve třídě 5. 41. ročníku. Tak, koho máme dál připravenýho, aby se nám sem přijel poklubit, že dokázal...